ve filmu Pánský klub hraju stárnoucího rockera Gigiho Wolfa, který byl kdysi jako dost populární, pak se odstěhoval do Ameriky, v Americe hrál se slavnýma zpěvákama, vrátil se zpátky do Česka a tady už jeho kariéra pomaloučku končí. Ale má velký problém a kvůli tomu se přihlásí na terapii, protože je vlastně sexuálně závislý na ženách.